V poslední době se hodně rozmáhá handpouk tetování, což je teda pro ty, kteří to nevíte, tetování ruční, bez strojku. V podstatě nejjednodušeji se to dá popsat tak, že ten pohyb té jehly do té kůže neděláte strojkem, ale děláte ho rukou. S tím souvisí i rozmach domácího tetování, zejména u mladých lidí, kterým to přijde jednoduchý, rychlý a často převládá taková ta představa, hele, teď je to jenom malinký srdíčko, takhle tady, tak to si zvládnu udělat sám, to je úplně v pohodě. Rozmáhá se nám tu ale vážení takový malý nešvar. Nikdy by mě nenapadlo, že v dnešní době může někoho napadnout tetovat se tuší. To by mě prostě fakt nenapadlo. A já vám teďka něco přečtu, jo. Nebudu vám říkat název toho článku, že nechci, abyste si ho hledali, jo. Nicméně je to článek, který se věnuje domácímu tetování. Naštěstí teda tady se nemluví úplně jako o tuži, ale... Použijte libovolnou ostrou jehlu. Jehly na šití, ale i zavírací špendlíky budou fungovat spolehlivě. Je ovšem důležité, aby byly ostré a čisté. Připravte si také obyčejný fix, který se bude hodit při kreslení požadovaného obrysu na kůži. Aspoň tady teda píšou, že to má být všechno 100% čistý. Dezinfikujte jehlu. Nejjednodušším způsobem je zahřátí jehly nad plamenem. Hele, tohle vůbec není prostě potřeba dělat. Tahle lahvička, jo, tahle věc, to je tetovací ingoust a stojí, tyjo, tuším něco do 300. Je úplná blbost, tetovat se tuší a ještě teda nějakýma jehlama na šití a zavíracíma špendlíkama. V dnešní době je tolik informací všude kolem a ty věci v základu, i kdybyste si chtěli koupit jenom to úplně nejzákladnější, nejsou tak drahý. Prosím vás, netetujte se tuší. Občas mi někdo pošle výsledek toho, že se potetoval tuší, polovina mu toho vypadala, překvapení, a jak to vypadá? A je to strašný a nebude to to, co vidíte na Instagramu a chcete to tam mít. Nehledě na to, že tuš prostě, nebo hlavně, tuš prostě pod kůži nepatří. Jsou v ní látky, které vůbec do těla nepatří a není prostě určená tomu se s ní tetovat. A je to blbost, ty věci, jak jsem říkala, jsou prostě opravdu levný. Riskujete, že budete mít nějaký zánět, alergickou reakci, cokoliv dalšího. Vybledne to tetování, nebude prostě hezký, nebude to instagramová krása. Prostě a jednoduše tetujte se zodpovědně. Ještě k těm jehlám. Takovýhle jehly, což jsou normální tetovací jehly, vás vyjdou jako fakt na pár korun. A používejte tu jehlu jednou na jedno tetování pro jednoho člověka. Ne žádný napalování nad ohněm a podobné věci. A vybírejte si zodpovědně i lidi, co vás tetujou, protože často se právě stane, že mi napíšete, že jste nešťastný z něčeho, co vám někdo udělal za tetování, že to vůbec nevypadá hezky a vždycky, ale často se dostaneme i k tomu, že ten člověk prostě vůbec nedodržel hygienický postup. A to fakt jako není dobrý. Za mě je to úplně jednoduchý. Když chceš být frajer a mít tetování, tak za to tetování zaplať. A zaplať za něj dobrýmu tatérovi. A když se chceš učit tetovat, tak se uč tetovat pořádně, zodpovědně a bezpečně. A neohrožuj lidi, který tetuješ. A pokud chcete vědět, co na handpouk skutečně potřebujete, tak už jsem o tom jedno video točila, takže vám ho takhle tady někde vložím nahoru a najdete ho tam. Nicméně dej se o tom najít další informace normálně jinde na internetu. Existuje facebooková skupina, která se handpoukovýmu tetování věnuje a tam je napsané úplně všechno, co potřebujete, prostě od A do Z. A určitě stojí za to dělat to zodpovědně a když už se do toho pouštíte, tak to prostě myslet vážně. Protože zdraví máte jenom jedno, tetování je věc, která je na celý život a zbavovat se jí je poměrně těžký, kort když je udělaný tuší. Takže odpověď na dotazy, který mi občas chodí, ne, tuš nestačí, ne, netetujte se tuší a pojďte do toho pořádně tak, jak se to má dělat. Ahoj.